V areálu hasičského záchranného sboru Pardubického kraje v Ústí nad Orlicí Hlvátech se konal 25. ročník soutěže Orlická věž. Profesionální hasiči z celé České republiky v ní soutěžili ve výstupu do 4. patra cvičné věže pomocí hákového žebříku. Hasiči soutěžili ve 4 kolech. Nejdříve museli co nejrychleji uběhnout vzdálenost 37,5 metru. Pak následovalo zabodnutí háku žebříku do okna a vyšplhání. Veškeré závody doposud proběhly bezpečně, pořadatelé však byli opatrní. Bezpečnostním prvkem je síť, kterou vidíte na věži. To je vlastně pro pád těch vyšších oken, protože nikdy ten člověk nepadá jakoby podél stěny. Většinou spadne kousek od toho a zachytil síť. O vítězství a možná i o nový rekord soupeřilo celkem 88 hasičů. Rekord této věže je v držení Jakuba Pěkného z hasičského záchranného sboru Ústeckého kraje v čase 13,68 sekundy a je to z roku 2013. Jakub Pěkný se letošní soutěže Orlická věž zúčastnil a startoval po boku Kamila Bezruče, reprezentujícího hasičský záchranný sbor v Ostravě. Oba hasiči vyšplhali do 4. patra téměř zároveň. Závod je to těžký, první pokus jsem chyboval, druhý pokus mi Kuba vytáhl, takže super, s časem jsem relativně spokojený, i když mohlo by to být níž. Tak čas 13.92, takže spokojenost. Je to můj letošní první závod na věži, trošku nervózní, ale Kamil mě dokáže vždycky vyhecovat, takže ten výkon jsem s tím spokojený. Reprezentantů hasičského sboru z Ústí nad Orlicí startovalo 8. Jejich favoritem byl Lukáš Flach. Můj cíl byl dát si to, co jsem schopný zaběhnout a nějaký vysoký cíle nemám, ale dát to, na co mám natrénovaný. Rekord Jakuba Pěkného nakonec překonán nebyl. Orlickou věž vyhrál Kamil Bezruč s časem 13,81 sekundy. Na druhé pozici se také umístil hasič z Ostravy Karel Ril. Oproti svému kolegovi ztratil 8 setin. Třetí byl Václav Novotný z Královéhradeckého kraje. Rekordman Jakub Pěkný skončil letos na 5. místě.